Představte si, že byste na kole přijeli do cíle své cesty a nemuseli složitě hledat místo pro jeho zaparkování. Představte si, že by na vaše zaparkované kolo nepršelo. Představte si, že by vaše kolo bylo bezpečně chráněné proti krádeži. A představte si, že na světě už existuje místo, kde tohle všechno mají. V České republice ve městě Hradec Králové může každý cyklista zaparkovat svůj bicykl snadno a bezstarostně. Ať už jede do práce, z tréninku, na výlet, nebo třeba jen na nákup, může kolo klidně i s helmou a brašnou umístit rychle a pohodlně do automatické kolárny Bike Tower. Bike Tower. Tak se říká zařízení na uschování kol, které pojme na ploše 8x8 metrů až 118 bicyklů. A stejně rychle, jak kolo zaparkuje, tak ho i opětovně jeho majiteli vydá. Nejen v Hradci Králové se již plánuje výstavba sítě takových věží na místech, která jsou častým cílem lidí. Představte si, že by takové řešení snížilo počet aut ve městech. Představte si, že by přispělo k úbytku smogu nebo eliminovalo dopravní zácpy. Představte si, že bychom všichni jezdili na kole raději. Dřív jsem do práce na kole nejezdila. Bál jsem se, že mi ho ukradnou, než se vrátím z nákupu. Ale teď už můžu venku parkovat i svůj drahý závodák. A představte si, že tady můžu zaparkovat i svoje elektrokolo. Představte si Bike Tower i ve vašem městě.